Ahoj, já vás zdravím a vítám a mám radost, že jste se dneska připojili na dnešní online bohoslužbu a budete se dívat s náma. Dneska bude mluvit Pavel Bubík a to na téma Kým je pro tebe Ježíš a bude mluvit o tom, jaký máme k Ježíši vztah, protože každý člověk má s Ježíšem jiný vztah a máme na Ježíše různé úhly pohledu a to potom různým způsobem ovlivňuje naše životy. A proto Pavel dneska chce mluvit o tom, jak poznáme, že náš pohled k Ježíši je správný. Ale než se posuneme tady k tomuhle tomu slovu, tak mám oznámení. A první oznámení se týká hlavně mládeže, a to je, že se spustila registrace na Chrisfest. Pokud si na Chrisfestu ještě nikdy nebyl, určitě jeď, Chrisfesty jsou prostě skvělé. A já určitě jedu. Musím se ti sice přiznat, že ještě pořád nejsem zaregistrovaný, protože jsem prostě lajdák, ale já to brzy napravím a ty bys měl taky. Určitě jeď. Když už mluvím o té registraci, tak druhé oznámení je, že je spuštěná registrace na duchovní soustředění a všechny informace o obou akcích i registrace a další nasměrování najdeš na našich stránkách. Poslední oznámení je, že 20. února v sobotu bude konference Diakonie apoštolské církve. A teď bych chtěl ještě poděkovat všem, kdo přispěli na léčbu malého Daniele Vretonka a tím prostě pomohli celé rodině tady v této nepěkné situaci. Takže moc děkujeme a teď už pojďme do chval, které má Mirka s Klárou a Jirkou. Tvoja láska z prachu nás dvíhá do tvojí slávy z temnoty dní. Bremena lámeš, v trápení síl dáš, uzdravuj nás. Len tvoja láska z prachu nás dvíhá do tvojej slávy z temnoty dní. Bremena lámeš, v trápení síl dáš, uzdravuj nás. K tebe, můj Boh, dvíhám svůj hlas, k tebe, můj Boh, vzdávám chválu, k tebe, můj Boh, dvíhám svůj hlas, zpívám aleluja. Tebe, můj Boh, dvíhám svůj hlas, tebe, můj Boh, vzdávám chválu, tebe, můj Boh, dvíhám svůj hlas, zpívám aleluja, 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 aleluja. Putá si zláma, oči otváraš, armáda kráľa nezačíná rást. Smrt viac nemá moc, víťazstvo nám dal náš živý Pán. Tebe, môj Boh, dvíham svoj hlas, tebe, môj Boh, vzdávam chválu. Tebe, můj Boh, dvíhám svůj hlas, zpívám aleluja. Tebe, můj Boh, dvíhám svůj hlas, tebe, můj Boh, vzdávám chválu. Tebe, můj Boh, dvíhám svůj hlas, zpívám aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja.
svůj hlas, tebe můj Bůh vzdávám chválu, tebe můj Bůh dvíhám svůj hlas. Zpívám haleluja, tebe můj Bůh dvíhám svůj hlas, tebe můj Bůh vzdávám chválu, tebe můj Bůh dvíhám svůj hlas. Zpívám haleluja, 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 haleluja. Už svět neměl co dát a já to chtěl vzdát, když přišel jak král, do rukou mě vzát. Tvá milost je víc, než dokážu říct, až na kolenou rozumím. Tak svým životem naplním tvůj sen, toužím říct.
Díky ti, Ježíši, za to, že ty máš pro každého z nás svůj sen. Svůj sen, který chceš, abychom ve svých životech naplnili. A já tě prosím, dej nám odvahu vykročit. Dej nám odvahu vykročit do neznáma. Za tebou, do těch tvých věcí. Modlím se, aby si nás zmocnil a uschopnil, abychom mohli naplnit ty tvé sny, protože tvé sny jsou dobré, tvé sny jsou obohacující a jsou požehnáním i pro druhé. Tě prosím, aby si nám dával snít své sny a aby se ty sny mohly snad stát i skutečností. Prosíme tě, Pane, dej nám všechno potřebné k tomu, abychom je mohli naplnit. Dáváme ti naše ruce, naše ústa, naše srdce, všechno, čím jsi nás obdařil, to může být použito pro tvé sny. Prosím tě o to ve jménu Ježíš. Amen. Dobré ráno a zdravím všechny, jsem rád, že můžeme být spolu i toto nedělní ráno a že budeme moci spolu strávit tento dopolední čas u Božího slova. Všechny vás vítám, kdekoliv jste, i ty z vás, kteří se třeba připojíte později nebo pustíte si to ze záznamu po premiéře, a věřím, že tento čas může být časem, který společně strávíme pro Boží slávu a že tento čas může být časem, kdy on bude novým způsobem se dotykat našich srdcí a kdy jeho slovo bude novým způsobem občerstvovat naši mysl proto, aby jeho sláva mohla daleko více být uplatňována skrze nás. Dnešní ráno bych chtěl se zamyslet na téma, kým je Ježíš pro mne, nebo kým je Ježíš pro tebe. Pojďme se podívat na to téma, protože si myslím, že v době, v které žijeme, v čase, v kterém se nacházíme, o to víc toto slovo je aktuální, je důležité a o to více toto slovo by mělo být něčím, co se bude dotýkat nás samých. Půjdeme se podívat do Matoušova evangelia, na jeden příběh, nebo budeme toho číst víc, ale začneme Matoušovým evangeliem, kde v 16. kapitole od 13. verše pan Ježíš vede takovou diskuzi s učedníkama a možná na první pohled někdo řekne, že ta diskuze je taková divná. On tam totiž říká, že když Ježíš přišel do oblasti Cezareje Filipovi, ptal se svých učedníků, za koho lidé pokladají syna člověka. Oni řekli, ti za Jana Křtitele, jiní za Eliáše, jiní za Jeremiáše, nebo za jednoho z proroků. Řekl jim, a za koho vy mě pokladáte? A Šimon Petr odpověděl, ty jsi Mesiáš, syn živého Boha. Ježíš mu na to řekl, blahoslavený jsi Šimone Bariona, protože ti to nezjevilo tělo a krev, ale můj otec, který je v nebesích. A já ti pravím, že ty jsi Petr a na té skále vybuduji svou církev a brány pod světí ji nepřemohou. Takový zajímavý moment diskuze. Ježíš se ptá učedníku, kým vlastně je pro lidi nebo pro ně. Taková diskuze, která je jakoby mimochodem, ale často má takový hodně důležitý dopad. Kým je Ježíš pro mě nebo pro tebe? Proč se Ježíš ptal tu otázku? Víte, on nám odkryvá tady jedno hodně důležité tajemství, o kterém chci dneska mluvit. Důležité je totiž proto, aby jsme pochopili tuto diskuzi. A to chci podtrhnout dneska. Protože kým je Ježíš pro tebe? To ovlivní tvůj život, to ovlivní tvoji bytost, to ovlivní tvoje vítězství nebo prohry, to ovlivní tvoji rodinu, to ovlivní tvoji práci a všechno, všechno, všechno další. Možná řekneš, jak je to možné? Pojďme si dneska
ukázat, jak to je možné. Protože toto bude něčím, co bude otevírat možná nové obzory v našem myšlení a chápání. Podívejme se ještě jednou do toho příběhu. Ježíš říká Petrovi, to ti neobjevilo tělo a krev, ale to je něco, co ti bylo zjeveno skrze nebesa. A říká mu, a právě pro toto zjevení, pro tuto myšlenku, na té skále, když to postavíš, tak brány pekel ten tvůj život nemůžou přemoct. Já vím, někteří to chápou trošku jinak, ale pojďme odbočit od toho, jak to někteří chápou. A podívejme se na to velmi centrálně. Ježíš mu říká, pokud postavíš na té skále, to jsem já, to znamená Mesiáš, syn Boha živého, brány pekel nebudou moci to přemoct. Co to znamená? Petře, pokud to tak fakt bude, že já jsem pro tebe Mesiáš, tak to je skála, na které to může stát a tato skála se nepohne. Víte, to bylo hodně silné, ale pojďme dál. Protože mnozí ho chápali Ježíše jako proroka, jednoho z proroků. Možná někteří ho chápali jako revolucionáře, protože on se takovým způsobem v té době prezentoval. Někteří ho chápali jako vzkříšeného Jana Křtitele, protože Jana Křtitele dal zatknout Herodes a popravit. A on říká Petrovi něco víc. Mesiáš, syn Boha živého totiž, to bylo něco víc, než byl prorok, než byl nějaký jeden z proroků, než byl nějaký učitel vylehlásný, než byl nějaký zákonník, než byl revolucionář. Ale jak můžeme se na to podívat, jak to teda funguje? Podívejme se ještě na jeden úhel pohledu. Matouš v 10. kapitole ve 41. verši říká, že kdo přijímá proroka, protože je to prorok, obdrží odměnu proroka. Kdo přijímá spravedlivého, protože je to spravedlivý, obdrží odměnu spravedlivého. Čili jinými slovy říká, tvoje odměna bude velmi záviset na tvém postoji, na tvém hodnocení, na tvém jednání. A to je takový zajímavý případ toho, jak můžu zjistit, jak to je v mém životě. Protože dneska nemluvíme primárně o tom, co bylo v písmu. Dneska chceme, aby ta otázka zněla, kým je Ježíš Kristus pro tebe, nebo pro mě. Kým je? A to je zásadní věc toho dnešního dopoledne nebo všech dalších momentů, kdy se na to budete dívat. Kým je Ježíš Kristus pro tebe? To je důležité. A to potřebujeme si uvědomit a potřebujeme dovolit, aby tato otázka v našem srdci, v naší mysli, v našem nitru mohla kořenit. Mohla přinášet určité ovoce. Aby jsme si ji dali dnešní ráno. A aby jsme ji lépe porozuměli. Aby jsme mohli jít do hloubky té otázky. A aby jsme mohli nějakým způsobem vynést určitou realitu té otázky, tak bych chtěl, aby jsme dneska ještě šli do jedné biblické ilustrace, kterou chci přečíst a chci vynést jako základ toho, co porovnáme, jak můžu zjistit já, kým je Ježíš Kristus pro mě. Protože jsme si řekli, že v podstatě podle toho, jak ho přijímáme, takovou budeme mít odměnu. Když je pro někoho prorokem, to je super, ale bude pouze odměna proroka. Když je pro někoho spravedlivým, to je super, ale odměna bude spravedlivé. Když je pro mě Mesiášem, synem Boha živého, tak mám taky odměnu. Ježíš říká,
To je skala a když na té skále postavíš svůj život, brány pekelí nemůžou přemoct. To je odměna. Pojďme do toho příběhu. Ten nám popisuje Lukáš v 7. kapitole od 36. verše. Takže můžete si nalistovat zpátky do Lukáše, do 7. kapitoly a budeme teďka číst pár veršíků, protože chci ten příběh přečíst celý, aby jsme mohli na tom příběhu ilustrovat tu situaci toho, jak to prakticky bude vypadat, když přijímám Ježíše. Buď jako proroka, jako učitele, jako zachránce, jako revolucionáře, nebo já nevím koho, nebo jako mesiáše, jako pána. Takže jdem na to. Jeden z farizeů ho poprosil, aby s ním pojedl. I vstoupil do domu toho farizea a zaujal místo u stolu. Ale v tomto městě byla žena hříšnice. A jakmile se to dozvěděla, že Ježíš je u stolu ve farizeově domě, přinesla alabastrovou nádobku vonného oleje. A s pláčem se postavila ze zadu k jeho nohám, slzami začala smáčet jeho nohy a otírala je svými vlasy. Vroucně líbala jeho nohy a mazala je vonným olejem. A když to uviděl farizej, který ho pozval, řekl si v mysli, kdyby tento byl pravý prorok, věděl by, kdo a jaká to je žena, která se ho dotýká, že to je hříšnice. Ježíš mu na to řekl, Šimone, musím ti něco říct. On řekl, učiteli, řekni. Jakýsi věřitel měl dva dlužníky. Jeden mu dlužil 500 denarů, druhý 50. Když mu neměli z čeho vrátit, odpustil oběma. Který z nich ho tedy bude více milovat? Šimon odpověděl, mám za to, že ten, kterému odpustil víc. On mu řekl, správně jsi usoudil. Pak se obrátil k ženě a říká Šimonovi, vidíš tuto ženu? Vešel jsem do tvého domu, ale vodu na nohy jsi mi nepodal. Tato žena však skropila mé nohy slzami a otřela je svými vlasy. Nepolibil si mě, ale ona od té chvíle, co jsem vešel, nepřestala vroucně líbat mé nohy. Nepomazal si mou hlavu olejem, ona však vonným olejem pomazala mé nohy. Proto ti pravím, její mnohé hříchy jsou odpuštěny, protože mnoho milovala. Komu se málo odpouští, málo miluje. Jí pak řekl, jsou ti odpuštěny hříchy. A spolostolovníci si začali říkat, kdo to je, že dokonce hříchy odpouští? Řekl to ženě, tvá víra tě zachránila, jdi v pokoj. Můžeme si všimnout zajímavého příběhu. Ježíš je pozván do farizeova domu na večeři, oběd, snídani, nevíme. Každopádně to nebyla vůbec levná záležitost. Ten farizej tak trošku riskoval. Za prvé riskoval ztrátu reputace, protože v té době mezi farizejama lidé, kteří koketovali s Kristem, to nebylo úplně jednoduché. Tak trošku byli těmi, kteří určitým způsobem měli takovou nálepku. To je ten, který koketuje s tím velmi, velmi, velmi podivným rabinem. Na toho si taky musíme dát trošku více pozor. To znamená, on svým krokem už nějakým způsobem dělal velmi odvážný čin. Pozval Ježíše k sobě. Investoval do toho prachy, protože pozvat Ježíše znamenalo minimálně, že tam musel mít 13 lidí a zřejmě odhaduji, že mohlo být až 20, které pozval k sobě na to jídlo. To nebylo tak, že namazal 4 krajice chleba maslem a dohodil na to 3 plátky síra. Ale to bylo něco, co určitě muselo mít daleko větší investici do toho. Možná kvůli tomu zabili nějaké tele nebo porazili 2 ovce, já nevím. Každopádně ten farizej chtěl
dát vědět Ježíši, víš co, já tě nějakým způsobem povážuji. Není to tak, že bys mi byl úplně lhostejný. Ale pokud se podíváte do toho příběhu, tak musíte zjistit, že ta rovina toho, jak ho považoval, byla rovina proroka. Protože tam je napsané, kdyby to byl prorok, tak by věděl. To znamená, jinými slovy, ti lidé kolem Ježíše nebrali jako Mesiáše, Syna Boha živého. A teďka si vezmeme příklad mě, tebe, každého jednoho z nás. Pozýváme Ježíše do svého života. Pomodlíme se modlitbu spasení. Pane Ježíši, prosím tě pěkně, přijď do mého života. Ale kým on je v mém životě? Tady dokonce v tom příběhu lidé říkali, kým on je, že tady odpouští hříchy. To znamená, že nejenom ten farizej, ale mnozí další přemýšleli, co to vlastně znamená, že ten Ježíš je tady se mnou. A tak může to tak být, že pozvu Ježíše a ten Ježíš přijde do mého života. Ale jak přišel? Kým je pro tebe? Pak tady přichází žena z Gžišnice, která investovala daleko, daleko víc. Já když jsem to trošku počítal, tak ta investice mohla být zřejmě 300 až 400 tisíc korun. To nebyly malé peníze, protože to byl zhruba roční vydělek v té době. A tyto peníze, samozřejmě nevíme to přesně, ale tak můžeme odhadovat podle různých jiných pramenů. A tyto peníze ona investovala jenom proto, že chtěla pomazat Ježíše. Víte, toto byl akt, který mluvil o tom, ty jsi Mesiáš pro mě, ty jsi mým pánem. A Ježíš ten příběh použil a teďka začal diskuzi s tím farizejem. A říká, podívej se, já jsem přišel, ty jsi prostě neudělal nějaké věci, které bys měl udělat, kdybych já byl Mesiášem pro tebe. Pro toho farizeja to byl nějaký prorok. Možná nějaký revolucionář, který má dobré myšlenky. Možná nějaký významný učitel, kterého stojí za to si vyslechnout. Ale on říká, ten rozdíl tady je v tom vztahu, který máme. Ty se mnou a já s tebou. Nepolíbil jsi mě. Neobjal jsi mě. To byl nějaký zvyk, který v té době něco vyjadřoval. Nedal si mi vodu na umytí nohou. To byl nějaký zvyk, který něco vyjadřoval. A ta žena? Ona investovala daleko více, víte proč? Nejenom pro ty peníze, ale protože ona, zřejmě to byla prostitutka, i když to nevíme přesně, riskovala celý svůj život, když vstoupila do toho domu farizea k tomu Ježíši. Proč? Protože kdyby ten Ježíš jakoby odmítl, tak možná by se mohlo stát, že by ji někdo šel ukamenovat. Ale ona to všechno investovala proto, že její srdce bylo někde jinde. A Ježíš tady na základě toho příběhu nám něco ukazuje. Ukazuje to, kým je Ježíš Kristus pro tebe. Co to znamená, že Ježíš Kristus je Mesiáš, Syn Boha živého, to, co byla ta diskuze mezi Petrem a Ježíšem na počátku, když jsme četli toho Matouše. Kým je Ježíš Kristus pro tebe? Toto se nebude odvíjet v našich slovech jen. Protože toto by bylo hodně málo, kdyby jsme v té rovině zůstali. Víte, ten příběh, ta ilustrace té ženy a toho farizea je přesně ilustrací mého života. Ne toho, co je na ústech, ne toho, co nějakým způsobem řeknu, ano, já jsem křesťan, to mi mnoho lidí říká, já jsem věřící. Ale pak, když přijde realita, tak mi píšou do noci na různých sociálních sítích.
různí lidé, pastore, co mám dělat? Taková situace v mém životě, jak se k tomu mám postavit? Inu, kým je Ježíš Kristus pro tebe? Jak to myslíš? No, protože potřebuješ uslyšet to, co uslyšela ta žena. Jsou ti odpuštěny tvé hřichy. Jinými slovy, pokud Ježíš je skalou, na které postavíš svůj život, tak brány pekel nepřemůžou tu skalu. OK, co to znamená? No zaprvé to znamená, že ty brány pekel to budou zkoušet. To ne, že nebudou. Ale za druhé to znamená, že s tím nic nejsou schopni udělat, protože ta skála je tak pevná. To je jedna rovina. A já bych vám chtěl ještě ukázat jednu rovinu z písma, která nám právě toto ukazuje ještě na dalším místě, aby jsme si to připečetili, tu myšlenku. Aby ta myšlenka měla takový velmi jasný obrys toho, co to znamená, že Ježíš Kristus bude tou skálou ve tvém životě. Proč? Protože doba, v které žijeme, je dobou, která hodně hýbe věcma a životama. Ďábel hodně zkouší, na čem stojí můj a tvůj život. Ďábel hodně zkouší, jak to vypadá s mojí a tvojí vírou. Ďábel bude hodně zkoušet, na čím máš postavené svoje priority a hodnoty. Jestli to je Ježíš, anebo to může být cokoliv jiného. Nemusí to být špatné věci. Možná někoho hodnoty budou majetek, pozice, zaměstnání, práce. Možná někoho hodnoty bude rodina. A to nemusí být špatné hodnoty. Ale Ježíš říká, pokud to není ta jediná hodnota, že já jsem skála, to je ten lakmusový papírek, neboli to zkušedlo, kterým to zjistíte. Tak pak je problém. Protože prorok těch hřichy nemůže odpustit. Ani revolucionář, ani dobrý učitel, ani dobrý kněz, nikdo. Jenom Ježíš Kristus. On je ten jediný jako Mesiáš a Pán, který má to právo. A co to znamená, že je mým Pánem? Galackým 2.20 je napsáno, že nežiju už já, ale žije ve mně Kristus a život, který nyní žijí, žijí ve víře v Syna Božího, který si mi zamiloval. To je ta hodnota toho, když je Mesiáš mým Pánem. A pojďme se ještě podívat do jedné myšlenky, která je napsána v 7. kapitole Matouše od 21. verše. Tam Pán Ježíš říká, že ne každý, kdo mi říká, pane, pane, vejde do království nebeského, ale ten, kdo činí vůli mého Otce, který je v nebesích. Mnozí mi v onen den řeknou, pane, pane, co jsme tvým jménem neprorokovali, tvým jménem nevyhaněli demony a tvým jménem neučinili mnoho mocných činů. A tehdy jim vyznám, nikdy jsem vás neznal. Odejděte ode mne, činitele nepravosti. To je takový zajímavý moment, protože ten moment nám ukazuje ještě druhou situaci, která je důležitá k tomu, aby jsme věděli, co to znamená, že Kristus je mým Pánem a Spasitelem. Moment onoho dne. Nechci teďka zabíhat do detailu, jestli to bude moment vytržení, moment přichodu Ježíše na zem, moment soudu, prostě to vůbec neřeším. Moment onoho dne, kdy najednou lidé říkají, ale my jsme říkali, že ty jsi náš Pán. Teď my jsme to říkali našimi slovy. A on najednou říká, neznám vás. Víte, originální slovo tam je použito ginosko, což by se dalo taky přeložit jako poznání. A v kontextu toho, to je odvíjeno do roviny vztahu.
do roviny blízkého obecenství, blízké přítomnosti. A to už je něco víc. To už je něco víc, když mám s někým vztah, takový osobní, blízký, možná bychom mohli říct až intimní, tak to je něco, co mi říká, že do toho musím investovat něco. Že to není jenom, pane Ježíši, já tě znám, haleluja, amen, znám tě. Proč mě znáš? No, jednou jsem se modlil modlitbu spasení před 27 lety. Ne, o tom to není. O tom to není. Kdyby tvoje manželství takto fungovalo, zřejmě by dlouho nevydržel. Kdyby možná nějaký vztah s tvým přítelem takto měl fungovat, zřejmě by to možná dlouho nebylo. Investuješ do toho něco? Já vám zkusím přečíst, jak bychom to jinak přeložili, tu část toho posledního verše. Já jim tedy řeknu, dělali jste tyto věci, ale já jsem neměl s tím nic společného. Nikdy jsme neměli osobní a blízký vztah. Odejdete ode mě všichni, kteří se na mě odvoláváte, ale nemáte k tomu žádné právo. Nikdy jsme neměli osobní vztah. To znamená, sice si tvrdil, že Ježíš je tvým mesiášem, protože mesiáš, jinými slovy, pán a spasitel. Ale, tvými činy, tvými jednáními, tvými kroky v životě, možná jsem byl pro tebe dobrý prorok. Možná jsem byl pro tebe super učitel. Možná jsem byl někým, kdo ti ukazoval dobrou morálku. Možná jsem byl někým, kdo nějakým způsobem ti pomohl v něčem. Ale víš co? Nikdy jsem nebyl ve skutečnosti tím mesiášem. Protože si takto nejednal. A já bych chtěl pomaličku končit a na závěr chci zdůraznit tu myšlenku. Kým je Ježíš pro tebe? To není o tom, co budeš mluvit navenek. To je o tom, jakovým způsobem začneš žít, jednat, jakovým způsobem začneš dělat kroky ve svém životě. To je o tom, kolik času si ochotný investovat do toho. Ježíši, dneska vstávám o hodinu dřív, protože chci se modlit a číst tvoje slovo. Ježíši, dneska si dám ten čas, protože chci mít obecenství s Božím lidem, připojím se někde, teďka nemůžeme být v církvi vesměs, tak se připojím někde na Zoom a tak dále a tak dále. Proč? Protože chci investovat do vztahu s Ježíšem Kristem, protože začíná být pro mě mesiášem. Víte, mnohdy to tak je, nedávno mi jeden člověk napsal, že ví o nějakém druhém člověkovi, který je upřímný křesťan už, já nevím, 15 let, ale je upřímný křesťan a pořád kouří a jestli může jít k večeři, páně. A pastore, poraď mi. Víte, tak jsem se pousmál a píšu mu, že mu na to neodpovím. Protože pro mě je otázka, jestli je upřímný křesťan a celou tu dobu mu nevadilo to, že prostě má nějaký problém. Samozřejmě neznám tu situaci, tak možná, že ten člověk se snažil s tím bojovat a nějak to řešit. Ale pokud 15 let to řeším, tak za těch 15 let si myslím, že ta Boží moc by ho musela z toho vyvést. Proč o tom mluvím? Mluvím o toho z jediného důvodu, že já jsem přesvědčen, že Boží moc vždycky tě bude vyvádět z problému. Vždycky ti bude otevírat cestu k vítězství, protože do vítězství jsme povoláni. Tak, jak to bylo u té ženy. Ježíš i řekl to nejdůležitější. Ženo, tvoje hříchy jsou odpuštěny. To není o tom, že ženo, ty jsi teďka koupila odpuštění hříchu za šíleně velký odpustek 400 000. Ne, to je o tom,
že viděl její srdce. A kež by to tak mohlo dneska být s tebou. Na závěr se chci modlit. Se chci modlit s tebou, aby Pán mohl dneska se dotknout tvého života. Aby Pán mohl dneska něco nového udělat. Možná toto slovo zasáhlo tvůj život a dneska si říkáš, tyjo, tak já nevím teda, jak to je se mnou. Já nevím, jestli je mým Pánem a Spasitelem, jestli je mým Mesiášem. Dokonce možná si říkáš, já fakt nevím, jestli jsou moje hříchy odpuštěné. Velmi jednoduché. Dovol, aby tvůj vztah, tvůj osobní vztah s ním mohl začít růst. Dovol, aby si mohl začít investovat do toho vztahu. Možná pokud se stotožníš dneska s tou modlitbou, tak se něco bude dít tam, kde si Duch Svatý bude sestupovat a bude se dotýkat tvého života, tvého srdce. Ale pak budeš muset možná změnit některé věci. Investovat do toho, že přehodnotíš některé situace ve svém životě. Investovat do toho, že přehodnotíš některé rozhodnutí nebo svůj plán. Protože to, do čeho investujeme, vždycky bude ukazovat na to, jakový vztah s tím druhým máme. To, do čeho investujeme, nám ukazuje, jakový vztah máme. A tak teďka pojďme se modlit. Můžeš si klidně dát ruku na svoje srdce, pokud se budeš stotožňovat s tím, co se budu modlit já teď. Pane Ježíši drahý, tak ti děkuji za to, že ten dnešní čas můžu přicházet k tobě. Pane, a skutečně chci, aby jsi byl mým Pánem a Spasitelem, aby jsi byl tím Mesiášem, Synem Boha živého. Aby jsi byl tím Bohem pro mě. Aby jsi byl tou skálou, na kterou může stát můj život v tom nelehkém čase, v kterém žiju. V té době těch rozbouřených vod, v kterých mi procházím. Pane, dej mi milost k tomu, abych mohl začít ve svém životě možná měnit mnohé věci, možná dělat rozhodnutí, které budou dokazovat to moje odhodlání toho, že chci, aby ty jsi byl mým Pánem a Spasitelem a Mesiášem. Prosím tě, zasahuj můj život a vstupuj do mého života teď. Možná jsem udělal mnohé věci špatně a teďka ti je chci vyznat a prosit tě, aby ty si je mohl dát pryč. Pane, chci věřit tomu, že ty jsi ten, který máš moc začít měnit věci. A chci věřit a důvěřovat tobě jako Pánu a Spasiteli a Mesiáši. Amen. Pokud ses takto modlil, prosím tě, vezmi si tužku a papír. A napiš si některé myšlenky teď hned. Za prvé, co musím změnit ve svém životě. Za druhé, co chci dát do pořádku ve svém životě. A za třetí, jaké rozhodnutí dneska jsem udělal. Víš proč? Protože tohle to ti bude připomínat ten moment, který se teďka stál. A když přijde ďábel a to rozbouřené moře zavlní, tak můžeš vzít ten papír a říct, tady jsem si to napsal. A chci tím způsobem začít. A ještě úplně na závěr. Chci jednu modlitbu říct, která bude potvrzovat slovo, které jste dneska mohli slyšet. Každý z vás, který potřebujete nějaké uzdravení od Pana, protože jsi nemocný. Ať už jsi nemocný na covid, ať už jsi nemocný na jakoukoliv jinou nemoc. Možná dokonce i psychickou. Pokud potřebuješ zásah, pokud potřebuješ uzdravení, polož si teďka ruku na to místo. Kdekoliv to je, pokud to je možné. Když ne, tak na srdce nebo na hlavu. A stotožni se s tím, co teďka budu se modlit a řekni amen na tu modlitbu. A já jsem přesvědčen, protože Boží duch to teďka mluví mému duchu,
že chce něco dělat ve tvém životě. Že chce se dotýkat nějakým způsobem speciálně. Možná máš problém, možná tvé problémy jsou se svalama, s kloubama, s rukama, s kostma, se srdcem. Vnímám, že Pán se teďka chce dotýkat, že Pán teďka chce konat, že Duch Svatý je přítomný teďka tam, kde jsi. O, tak Duchu Svatý, tak ti děkuji za to, že ty teďka jednáš, že ty se teďka dotýkáš, že tvoje slovo teďka přichází, že toto slovo teďka koná. Pane, ty jsi nás poslal, ty jsi nás povolal k tomu, aby jsme šli a ničili skutky ďábla. Kež může přijít tvůj duch teďka tam na to místo, do toho obyváku, kuchyně, všude tam prostoru auta, kde teďka si kdokoliv nachází. A kež ten tvůj duch může konat. Pane, ty jsi na Golgotě zaplatil za všechno a řekl jsi, že znamení těch, kdo uvěří, budou ty nasledovat. A kež toto znamení teďka může přijít a dotknout se tvojí moci. Kež může být potvrzením toho, že to tvoje slovo je amen. A kež to amen teďka může znít z tvých úst a může přinést vítězství. Pán vám moc žehne. Jsem rád, že jsme ten čas mohli strávit spolu. A přeji vám požehnaný zbytek dne nebo požehnaný zbytek dalšího času. Jenom vás chci o jedno prosit. Vraťte se k tomu, co napíšete. A pokud potřebuješ jakkoliv pomoc, klidně napiš na kontakt, který bude ukázán na konci, nebo zatelefonuj, nebo ozvi se. Pokud potřebuješ nějaké křesťany a nemáš nikoho kolem sebe, určitě ti pomůžeme. A určitě pamatuj, že toto slovo, co teďka jsi slyšel, je slovo, které má moc. Pán vám žehnej. Amen. Já děkuji Pavlovi za jeho slovo a doufám, že vás to pozbudilo. Teď už nás bude čekat jenom jedna chvála, takže mi nezbývá nic jiného, než vám popřát pěkný zbytek neděle. Ahoj. Už svět neměl co dát a já to chtěl vzdát, kus přišel jak král, do rukou mě vzal. Tvá milost je víc, než dokážu říct, až na kolenou rozumím. Tak svým životem naplním tvůj sen, toužím říct. Radost a vzal si minulost mou.
Už nebloudím tmou, tvá milost je víc, než dokážu říct, až na konhenou rozumím. Tak svým životem naplním tvůj sen, toužím říct, seba se mnou je král, tak nekonečný pán, můj otec.